jde do vlaku. Výborně, takže kdo je dneska na pódiu? Ahoj. Ještě buďte ke mně blíž, nebojte se. Výborně, takže kdo je na pódiu a dostane mikrofon, tak do mikrofonu řekne, vždy víš, co chci. Řekni. Vždy víš, co chci. Já vím, ale nejde o to, kdo co chce. Výborně, to taky je dobrý, jo? Musíme to ale nacvičit. Řekni, vždy víš, co chci. Vždy víš, co chci. Výborně, to nám půjde dobře. Ty to taky zvládneš? Ne. Neházej v lidu do žita. Řekni, ty víš, co chci, mámo. Já nechci. Tak to máte dobrý, vaše děti nic nepotřebujou. To bych potřeboval nějakýho bráta se ségrou. To je furt nějaký iPhone, tyjo. Tak zkusíme druhou stranu, řekni, vždy víš, co chci. Ty víš, co chci. Je to dobrý, to nám půjde, je to strašně jednoduchý, že jo? No a teď oni to budou mít těžší. Takže vy se nebudete flákat, na vás, když ukážu mikrofonem, tak vy řeknete pořádným ksindlovským hlasem objednávku. Zkusíme to. 3, 2, 1, teď. Objednávku. Tyjo, dost dobrý, co? Tak to stížíme. Uděláme z vás Michael Jacksona. Takže, když ukážeme takhle nahoru, tak všem to půjde, ale tatínkové, uděláte toho Jacksona. Jo? A řeknete... Objednávku! Kdyby to nešlo, manželky pomůžou. Zkusíme to. 3, 2, 1, teď. Výborně, zachvíli taneční krok doprava a doleva. Bude tančit. Yeah.
Tak čáky byly skvělý. Byly nejlepší. Tady jste byli nejlepší. A to mávání vám šlo úplně nejít, takže zvedněte a zamávajte babička, maminkám, kamarádům. Dobře jim to jde. No ale teď přichází nejtěžší část tady toho vystoupení. A to je sejít vzadu ty schody, jo? Pozor, nejsme pojištěni. Kdo spadne, dá mi 50 korun. A to se nevyplatí. Takže opatrně po schodech, jo? Tak jo, hlavně ne po té klouzačce vedle. Tak ahoj. Po vystoupení se přijďte klidně vyfotit, jo? Hej, když se tady líbí. Ahoj, ty jsi taky skvělá. Čau. Čau, holky, líbilo se vám tady? To bylo výřeční. A líbilo se i tady?